Wozňacké. Úvod jako hrom, ono se to čeká. Velmi jisté údery na úvod tak důležitého zápasu, jakým je. První game máme za sebou. Kim Kleistresová to na podání ustála bez většího problému, naprosto v pohodě. Páska výrazně zpomalila ten míč o toto. To bylo něco. Do té chvíle Wozňacký. Ale Kim si s podobnými na jeden breakball. Ta ho také využila. Sedmý vítězný úder. Teď ta rychlost byla dostatečná. A zpátky na schodu. Ani tentokrát Jestřábí. Maratonská výměna. Ukrutně důležitá. Pro Kim by to byly 3 důležité breakbally.
Čistá hra to nebude. Nic moc pohledného, ale možná klid před bouří. Kim Clijstersovou trápí backhand. Wozniacká tady. To bylo hodně čitelné, že se snažila. A breakball. Karolina Wozniacká před malou chvíli. Wozniacká hraje velmi dobře. A schoda. A schopná se teď ubránit. Navíc první ESO zápasu. Určitě největší. Je to tady čistou hrou. Napřímo Clijstersová vyhrává první set. 7-5 byl to zatím, by se toho odehrálo více nežli dost. Druhé ESO. Možné jedné o tenis. Do protipohybu, velmi chytré. Zatím spíše Wozniacká měla trochu štěstí v těchto výkonech. Nádhera. Ani tentokrát to není breakball. A 2-1. Kim to potvrdila, vede 2-1 ve druhém setu. Na lineu přesně 15 obě. Vlastně.
ESO a 3-2 pro Kim Kleistersovou, ta je tedy 3 gamy. Hodina 20 za námi, 3 breakbally před námi. Gameball na 5-2. Teď již tradičně z forehandu. 7-5 a 5-2. Jediný game dělí Kim. Už to vypadalo, že Wozniacká si udrží servis. Vítězství. A teď je to 15. Ve druhém setu 20 vítězných úderů u Kim Kleistersové. A je to tady. Kim Kleistersová padá do kolen. Tak teď plný emocí musí být každý z nás. To je návrat se vším všude, opravdu. Pár zápasů měla za sebou Kim Kleistersová. Tady na US Open dostala divokou kartu. Aha, prošla až do finále a prošla i finále. Prošla tou poslední branou. Karolina Wozniacká nehrála špatný tenis. Dostala tuto trofej, že by za rok to mohla být Kim Kleistersová. Teď si nemůžeme být ničím jistí.